Dobrý večer. No to bohužel nadskočilo. Dobrý večer. My jsme z studia Ficina chtěli prezentovat takové dva projekty, které mají hodně spolu společného, jednak protože vznikly pro jednu televizi a jednak protože nějak reprezentují nějak náš přístup k vizuální identitě, která není založena na nějaké unikátní značce, ale spíš na to, co ji obklopuje a spíš to, že se věnujeme v ní obsahu a ne formě, která je proměnlivá a rádi bychom, kdyby byla dynamická. My se snažíme používat nejen jakoby vizuální prvky, ale snažíme se používat všechno, co je dostupné, takže třeba logo v stanice Cool vzniklo během naší skypové konverzace večerní. A i tak zůstalo vlastně, protože on se píše jenom na klávesnici a i tak se animuje a vlastně to trochu možná ukazuje, jak o tom vlastně, co vlastně potřebujeme. Protože třeba to logo Cool je vlastně prostor, jako který jsme chtěli, protože to logo sní poněkud, on jakoby nezní úplně cool v češtině, nebo ty jeho překlady nejsou takový, tak jsme to brali jako prostor k nějaký individuální interpretaci toho slova, jako k naplnění jako obsahu prostě tím uživatelem. Tady vlastně, co, jak to funguje celý, je to vlastně opravdu psaní na klávesnici s tím, že klasický závorky jsme jenom zmenšili do té písmové sady. A vlastně celá televize funguje na bázi psaní na klávesnici. Nic víc tam není. To jsou vlastně český překlady toho slova ve znělce a zároveň je to nějaká ilustrace toho principu, toho naplňování obsahu nějakými jednoduchými grafickými symboly nebo těmi překlady. A co mi to nějaký najednou No, tady je ukázaný, jak vlastně vypadá ta identita té stanice, je to taková ostře zelená barva a zase prostor těch závorek, který se vyplňuje nejen teda písmem, ale i nějakýma grafickýma symbolama, jednoduchýma jinglama. No, vlastně jde trochu o to, že ty obě dvě televize, které jsme chtěli ukázat, vznikly za stejný časové období, což byly 2 měsíce. Takže to muselo být poměrně jednoduché řešení. My jsme právě kvůli té jednoduchosti volili takové věci, jako třeba tady ta, což je vlastně zvukem ovládaná animace. Takže vlastně my jsme to akorát vypsali a nechali ten zvuk to vytvořit, což nám umožňuje potom, je tu věc, že celý to vysílání je dostatečně různorodý a neopakují se tam ty věci. Ale úplně vlastně ideál toho naplnění toho prostoru, to není nějaký jakoby předmět pro identity nebo předmět pro nějakou demonstraci, to by se mělo dít a tak jsme vytvořili takovou, nebo chtěli jsme vytvořit funkční vlastně aplikaci online střižny, kde si vlastně člověk bude stříhat sám své klipy a ty, pokud budou dostatečně dobře hodnocení, tak se odvysílají na Cool. Což teda zatím moc jako se nepodařilo zrealizovat té společnosti, ale ta věc existuje, klipy se tam zavěšují, ale zatím teda ani jednomu se nepodařilo projít do toho vysílání. Takže to má tenhle zásadní... Možná ani ne vinou těch samotných autorů, ale protože to vlastně není dodělaný pořádně, ani zméně. Já snad nějak doufám, že se to dotáhne. Každopádně ta střižna funguje, je to takováhle timeline, na které se můžete shareovat. Právě, že tu jednu timeline už můžete sdílet s různými prostě uživateli známými nebo neznámými a můžete stříhat klip dohromady na nějaký téma, ale hlavně takovéhle věci, pohání motory, typu soutěží a podobně, které se tam prostě nepodařilo prosadit. Tady je vlastně druhý projekt, který na to tak trochu navazuje a to je televize Prima Love. S tím, že tady jsme se museli popasovat tamhle s takovým tím divným tvarem toho Prima, tak jsme ho otočili, aby jsme ho neviděli. A tím nám vzniklo to I love, což je pro nás něco podobného jako to I like, takže se tam dá dopisovat. Tady vlastně vidíte animaci, v animaci, jak to funguje. No, my jsme to vlastně si říkali, že to je jako kanál prostě pro ženy, dámy, což je jako blbý, když už je to takhle definovaný, ale my jsme si říkali, že to zase trošku přetočíme do toho, že to něco víc než I like, jako forma toho lajku, že to je prostě něco buď forma toho citu nebo nějaký osobní preference. Tady vidíte vlastně to, jak vypadá ta obrazovka s tím, že to love tam je neustále přítomný a doplňuje ty informace, které se tam objevují. A vlastně se spojuje s těma postavama z těch seriálů oblíbených nebo filmů. Vždycky je to řezaný, byl s tím trochu boj, protože některé ty postavy prostě vyjdou za kantnu, ale sám docela líbilo. No a vlastně nejdůležitějším prvkem té stanice potom logu je nějaký systém, který jsme se snažili rozvinout a který je založený na kombinaci barev a patternů. A takže jsme vytvořili takovou aplikaci na bázi Excelové tabulky,
která vlastně, kde si člověk vyplní název, vyplní si barvu a pattern a ten Excel nebo ve spolupráci s jiným programem mu vyplivne hotovou poutávku. No, respektive jejich kombinací, jo, náhodnou vlastně. A druhá věc je taková, že vlastně tohle byl úplně nějaký start a místo těch patternů tam může být cokoliv, tam může být vlastně obraz, nikdy se to vlastně nedokáže úplně dotáhnout, ale vlastně jde o to, že tyhle patterny jsou první fáze, jo. Je to nějaký první výkop, ale stejně tak místo obrazovky barvy může být film a v ní maska a další fotka, cokoliv, je to vlastně nějaká jenom kostra, která se dá dál používat. Tam je důležité říct, že to vychází z nějaké naší zkušenosti, že každý, kdo projde kolem té výroby věcí, které se vysílají v televizi, tak na to má svůj názor a nějakým způsobem se snaží to, co my děláme, destruovat. A tadyhle ten systém toho, té tabulky je poměrně neprůstřelný tady v tom. Ale to samozřejmě v té angličtině to funguje líp. Prostě anglický název byl, ale nicméně spousta těch věcí. Většinou funguje ty jména nebo místa prostě fungují v tom spojení. Tohle je příklad nějakého grafického identu, zase prostě obsahuje názvy těch hrdinů. A grafický ident, to jsou takové jako rychlé upoutávky vlastně před reklamou rychlé identy a jsou levné, dají se vyměňovat. Vlastně to množství je tady trochu princip, protože bylo prostě tady ty věci točí hrozně dlouho, zvlášť na takovýchhle levných kanálech. A pak, protože jsme chtěli, aby to nezůstalo jenom ty grafiky, jak jsme vlastně si vzali kameru a jenom jsme ji vždycky někde postavili a zaznamenali jsme takový okýnko prostě ze života. Doufáme, že běžný, ani jsme to nějak nestříhali, neupravovali. Je to bez pointy, je to takový průběh a je zase velký množství, takže tou náhodnou kombinací vzniká, že jste žádný klip neviděli vlastně dvakrát. No a tak ta Prima teda to pak nějak se snažila uchopit sama, tak vytvořila jakou velkou plagátovací plochu, na kterou si člověk mohl dopisovat k tomu I love, co jemu se zdá jako to, co má rád. A bylo to na újezdě a bylo to docela působivý, že to bylo fakt obrovský. Akorát písmo tam bylo špatně. Ha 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 ha!